Jako víš co kapsuje, běhá tady týpek, ne teď asi. Já sudet, no. On má prostě teď někoho zabil a má snější ony, tak to má tak. Nijemné asi ne. Oh! Ježiš, ty lidi jsou největší šťastka. Kurva. Když je bez zase nějak stejně to. A budu bušit. Posrala! Ulala! No, nice. I'm not legit, můžeš mi... Ok, oni tady jsou dva prostě. Ty co, to na mě? Aha. Ty dal flankáš. Nemá někdo snipu, kámo, to bude free snipe. Jo, to je ono. Stojí musí na místě, kurva. Ježi. Kaš, teda. Ok, ty ty musím mi stavět. Cracklay. Kaš, co jsi mi udělal? Nic. Kondo. Tam si to jak seká do píči ta sračka. Jsem jako ti byli dobří, no, měli ještě lepší loot. Per favor! Ty píčo, tak boring! Ty pičo, tak tohle byla honička, vole. Podali jste ho? Jo. Nevím, já jsem dát zasta. DJ Fortnite Gamer. Tak a co je to? Ale ne. Kopeš. Zase cracklej, vyjelte. Zase mu nedal ani hit, ty slabá kundo. Baví mě tyhle fighty, když mám 80 FPS. Nebaví, jak jenom zdrhají. Jo, a já mám 80 FPS, já prostě... Ty prášky. Jo. Ježiš, jak se hejbe. 105. A? On se tam prostě zasekl. Ježiš. Ježiš. Oh! 116. Čaku, bra. Piče, kde jak byl blízko, jak to jako taky hitnu. Musíte dojít mi z pleše. Dva. Ok, helmy. To pět. Jo, za náma. Jo. Já bych čeho vyga, kam si máš něco? Piče, ok, mě snipí tři lidi a všichni minou. To mají nahy do kundy! Pičo, oni mají se málo. On dostal snipe. Hej, kam se, potřebuji nějaký shieldy, něco, já mám 5 HP. Počkej. Ty máš, vidíš. Já nemám žádný, já mám jenom míňa. Tak míňa aspoň splitně byla. No. No, ani jednou. Pičo, já mu mě všichni zdrhá, já mám prostě 2 killy. Já tady nahytu prostě tři typky a z toho hlubu. Amerika sniper je to tak. Máme do piči, tohle jenom nemá něco nabízí prostě. Ne. Já jdu na campfire tady, já tam nemůžu jít, co jsme na pohledu. Vy to určitě pochopíte, že jo? Spíš nevím, my se. Bude. Když se vyjádří, k čemu se vyjádří? Je nahyt, kámo, piču si. Máš tady raketák, musím. Já mám raket sam. A to není naše. Ježiš! Je nahyt, kámo, ok, dobrý, ne. Vy jste se ležit pomrdali dneska.
Ty pičo, prostě ten zasranej šmoula mě vyžere oba ty killy. Co? Jeden je na hit, jo? Běž, kurvála. Na, kama. Jo, by se žil aspoň málo ten týpek, kurva. Jednomu jsem nechal jedno. A tak tomu... tomu lásta, toho lásta jsem nahitoval. Nikde. Už asi jí nahitovaný, no. Nice, hoši, nádhera, pěkná práce. Jak z učebnice. Je to tak. Ten si to odehrát. Samozřejmě ne, samozřejmě, samozřejmě. Ano, nemusíte se bát. Každý se ležit v tánhle, kde jsme odbole kikovali prostě. Já však, já jsem hrál s tobou jednou arény a všichni se mě ptali, jestli jsme duo, vole. To je extrém prostě. Píče, ty si prostě s někým zahraješ a všichni si myslí, že jste duo, ty píčo, a hraje to všechny turné. Co tam s... Tu. OK, dobře, beru na vědomí. Strašně retro. Čamar, ty chceš. Tak, já to. Kamo, kde je ta malá kunda zasraná? Já jsem ty kundo posraná. Na mě nemá. Yeah! Yeah! Ne, jo, tak ty drž piču, leži. Ne, drž hubu. Reálně drž hubu. Kam to je extrém prostě. Ok, jsem měl to mapa rebootu. Já jsem měl tak 6 kilů. Kde mapu? Měl jsem 10 a vy 7 po 7.